Je neděle 22. října 1950 a u chaty Bunč v Hřbech se řadí 41 číselných hlídek. Na zádech mají batohy s povinnou zátěží. Muži 5 kg, ženy 2. Do rukou dostávají mapu měřítku 1 ku 75 tisícům, zachycující hlavně relief, cesty a domy. Čeká je dosud nevídaná výzva. Pomocí mapy absolvovat 13-kilometrovou trať z 5 stanovišti. Startuje první orientační závod na českém území. Všechno ale začalo už o den dřív. V hotelu Moskva v tehdejším Gotwaldově se schází 123 závodníků, kteří místo rozcvičky absolvují písemný test z topografie. Zatím se rozhodčí do noci opravují písemky, závodníci odpočívají. V neděli pak startují. Na kontrolách místo ražení čipu odpovídají na otázky. Jak vysoko jsme, jak daleko je ten bod, kde přesně stojíme. Body se dávají za čas, nejvíc se jich ale dá získat právě za přesnost. Vyhrávají muži Gotwaldova a ženy Kroměříže. Závod má velký úspěch a účastníci se dožadují pokračování, třeba i na lyžích. Z nápadu zemských turistů, kteří našli inspiraci ve Skandinávii, se tak rodí nový sport. O pár let později mizí batohy a testy, vzniká Mezinárodní olympiádská federace i první pevná pravidla orientačního běhu. Postupně přibývají i nové disciplíny a běhu se přidává i běh na lyžích, jízda na kole a trail na přesnost. Hlavní myšlenka ale zůstává dodnes stejná: najít správnou cestu terénem a radovat se z pohybu v přírodě. Stejně jako průkopníci českého olympiáku před 75 lety na Bunči.